My jsme tam dávali prskavky takový, takový speciální na ty krtky, víš, ale jak se to jmenuje, ty, to už se to teď nesmí dělat, jo. To zničíš akorát tu línu. Jo, no, to budu zničit. Tak ten si popojde. Tak počkej, se přijede on za vám. Nemáš pravdu, no, tam je mý. Nevracej se, hele, víš, jak bělám listy, když přijedou na střelbu, tak si tady připnou takhle. Jo, zafixujou. Jo. Co to dělá? Ale není to mý. Je tady toho trochu víc než tady. Tady je víc než tady, takže ne. Trošku mý. Ale nechte toho. Já to vidím od sebe taky. Ta sedma. Buď rád, že si nekápnu, nech to bej. Jistá taky. A takhle pohledu. Za každou cenu. Tak. Hele, dlouhý tě. Ne plné zdržuj. Prosím. Jako, a když budete chtít přidat domáčku, tak já pro ně zaběhnu, jo? A tady dáme Pepovi. No Bédio, jdem do toho. Radku, prosím tě, pošli to dál. Máš to tady někdo? Jo, Pepovi. Hele, a kde bude pak kávička a budou maliny? Ale Pepo má dobrou soupravit. Na zdraví. Kdo chce do toho Pepře? Na zdraví, děkuji. Ahoj. Chci to pek na sůl, bez toho ale tam trošku. Zase chci vyhnat, nebo co? Teď bude fronta umývadla, vyplachovat huby. Čečák, a co pak děláš s tím? Je to na kůži dobrý, víš? S tím zbytkem? No to jako vysmažíš, no a pak my jsme, když jsme si dělali třeba... Tak. Můžu si čupnout. Mirek to pohle. Co to je? No, co to je? No, co to je? No, co to je? Chodili. Po venkově vápenici a volali vápno vápno a pak chodili ty, co zbírali ty králičí kosti. A ty volali kůže, kosti.